Až tady budeme hejtit Reicherta. Kašlat, ty vole. Tak dělej, že si takhle běje, ty vole. Že si nevzal baterky, dělej. Tak, já bych vás tady všechny rád přivítal u už 7. dílu Hatecastu. A samozřejmě chcem poděkovat všem lidem, co utrácí peníze na Hero, protože to nikdo pořád nechápe, že tam tolik lidí je. A klasicky se představíme, takže já jsem Pavel. Jsem Rice Final Boss, milovník vysokých kompaktů a benzinkové kávy. Naproti mě tady Drej, je to hlavní strojvedoucí, který posílá ty nejlepší váčky v České republice. Vedle Jeremy, složený ambasador náš, na který si všichni stěžují z akce, že má 95% fotek jenom on a ostatní mají úplný hovno. A tady je Stanley, a.k.a. ničitel Real M3 zrcátek a člověk s bipolární poruchou, protože jezdí koncernem a bavorákem a prostě neví vůbec, co chce od života. Chudák Stanley. Jsou to prostě dva světy, co se úplně nedají propojit, Ale nechápu musíš to. mít na auto spolehlivý, víc co? Který to je? Ten Passat. OK. A dneska uděláme takový shrnutí, vlastně řekneme si, jaký byl náš track day v Sosnoví, Mizu Track Bash, Drift Bash a probereme vlastně, jaký to bylo, to bude takový hlavní, dáme si tady vlastně s klukama feedback takový první, protože my jsme se jako s Beremkou volali, ale jinak jsme to úplně ještě neprobrali. A potom se podíváme, co se vlastně bude dít teďka v následujících měsících, protože my budeme mít další track day. Každopádně potom probereme i vlastně, když to tak vezmu, zjednodušeně CDSO, protože se zase CDSO vrací zpátky. Aleš Power is back, takže bude to zase zajímavý, poslech jsem si jejich debriefing, nebo co to měli. Takže o tom si něco trošku pobavíme. A myslím, že můžeme začít tou naší akcí. Takže Mizu Drift Bash v Sosnoví, 26.3 teďka, co bylo, 3hodinová akce ježdění, všichni vlastně kluci tam byli, všichni jsme tam makali a myslím, že to ve finále dopadlo velice dobře, i když jsem z toho, myslím tak, v polovině té akce jsem si říkal, že na to seru a už další dělat nebudu, byl jsem takový nasranej. A potom vlastně to zase začalo být fajn a závěr byl úplně super, takže možná rovnou přijdeme k tady tomu. A já tady jsem si udělal takový feedback, s mám napsaný jako takový ty real věci. Ale možná takhle nechám nejdřív kluky, ať vůbec řeknu, co si o tom myslí. Mě zajímá, proč jsi v půlce byl jako nasraný. To ani nevím. Tomu se dostaneme. Aha, dobře. No, ale jakože... Až za paywallem. ne, ale spíš jako takový, jakoby, jaký jste z toho měli vlastně vůbec dojem, jako overall. Za mě to bylo asi jako v pohodě. Já si myslím, že ani jako, no, hlavně jako, že první akce, tak No jako právě, že teďka si můžeme jako říct, co jako bylo špatně možná. Aha. A za mě třeba jako jsem si myslel, že ty 3 hodiny málo, přitom jako vůbec. To je hustý vždycky, jak člověk Jsem prostě si myslel, řekne, že že jako- za 3 hodiny úplně nic. A najednou prostě jako toho ježdění bylo fakt hodně, no. Bylo. Tak to by to neutíkalo vůbec, že jo? si myslím. Já jsem byl v pohodě, mě tyhle věci utíkají, jsem zvyklý z Hradce z polygonu. Mhm. Takže úplně v pohodě. Já jako, Hlavně to prostě jako takhle, vychází to i jako cenově dobře. no tak. A Myslím, že ty, taky a ty 3 kompromisní. hodiny jako ono, nejezdíš furt, že jo, jako prostě. Ale díky tomu, že to je na A- mokru, tak si myslím, že právě člověk jezdí víc, že kdyby to bylo sucho, Hmm. tak musíš přezouvat, řešit tak. třeba nějaký chlazení. A že takhle vlastně mi přijde, že díky tomu, jako mi přijde, že ty 3 hodiny se vlastně jezdí mnohem víc, než kdyby se jezdil třeba delší čas na suchu. No. No jako já jsem byl spokojený. Mně se to jako líbilo. Sypalo to všechno, no. Ani ty auta jako nebyly úplně špatný, samozřejmě, jako našli se tam výjimky, ale prostě jsme bohužel v Čechách. Jo, a první akce. Ale myslím si, že tam jako nebyly úplně trše, no. Nějaký výlety ven, no, to nás brzdilo trošku, ale jinak to Aha. podle mě jako frčelo, no, bez žádných jako zastávek, no. Do výsledku velkých. Na první akci jako Já si myslím, že veškerý problém, který nastal, což jako jich nebylo mnoho a nebyly moc velký, tak se operativně rychle vyřešili a jelo se dál. Hlavně nikdo z nás ani nevěděl, co má jako čekat. No, já jsem právě si říkal, čekal jsem to vlastně mnohem horší ze začátku, nebo jako ty dny předtím. Ale vlastně právě díky tomu, že jste tam podle mě byli fakt vy, že to jako hrozně pomohlo, že jako Barry vlastně tam úplně ten start jako zvládal a my jsme tam vlastně dali dohromady takový ty píčoviny jako přesně vlajky, zeď, tvoje žena tam byla naštěstí na registracích, takže to jakoby právě jako díky tomu to vlastně tak jako celkově fungovalo, i když příště už bych udělal pár věcí jako jinak. Jo, tak jasně. Ale právě, že mi přišlo, že se to jako celkem povedlo, no.
ale třeba vlastně vtipný, že prostě jsme tam byli vlastně hodinu dopředu a potom to stejně bylo všechno ty vole prostě. Já jsem si říkal, No, že že ta ti hodina je jako No. jen tak Ale prostě. oni právě jakoby se s tou bylo domluveno, že nás pustí jakoby maximálně 45 minut dopředu. To je takhle daný, to prostě jinak nejde udělat. Já nevím, oni tam nějaký školení, tak nevím, jestli to bylo kvůli tomu. No jasný. Ale to tak jako bývá. ve výsledku, jestli jsme tam byli takhle ve 4, v 5, no 16 bylo, co No. jsme to jako nějak připravili, tak prostě. Ale jsme to i Ale vymysleli příště během už ve školy, výsledku, no. já jsem taky hlavně nevěděl, co ty všechno budeš mít, to jsme No. si taky ani jako neřekli. Jsme tam prostě jako přijeli s tím, že jako pomůžeme, ale já jsem vůbec nevěděl, kolik toho třeba budeš mít a takhle. Já jsem třeba na tu spoustu věcí přípravu. vlastně vyzvedával jako po cestě tam, třeba v tom MT studiu právě, No. potisky, věci, takže to bylo přesně jako... Chvíli jsem si myslel, že budeš mít takovej trošku Rambo příjezd, vole, jako že se jezdí o 4 a ty přijedeš ve 3/4 na 4. To je Rambo. To je Rambo To by příjezd. bylo šest, Ne, to by- jo. Já myslel Dirty Motorsport, že bych se Že by přijel druhý den. Nebo bych nepřijel. No už balíme, ne? Už je konec, no. No, Tak takže příště. jako- Nevím, za mě asi jako dobrý. No, no tak jo, Tak k těm fuck upům, co se tam teda staly jako. k fuck upům. No tak když to vezmu vlastně úplně jenom z toho, co se stalo vlastně během ježdění, že nebudu řešit před akcí, tak vlastně první fuck up, nebo, a to jsou jako malé věci právě, že to musím říct, jako, že bylo fakt jako ve finále úplně super, tak vlastně byla Miata kačírku, ale Za 15 minut znova. no potom už naštěstí jsme ji nemuseli tahat, ale jakože se prostě vytáhla, A jediné museli co jsme tak potom zametat, že jo? kamínky, přesně, horší vlastně zametání, ale naštěstí jako super, že prostě ta T5, že prostě to vyškubne hnedka, bylo No, to jasně, krátký no. lano, Kdyby, když máš jedno koště, to se zlomí, vole. a to jsme tam ještě nechali. No, To tam tak zůstalo zaplať systém. pámu za to, vole, já tomu Danajský upadával, den. vole, násada, takže. No. Takže to bylo vlastně jediný, takže potom tam párkrát jsme zametali, kvůli tomu se stopovala trať. A potom vlastně se tam přetočil traktorista z Drift Masters a poslal to tam M3 vlastně do trávy a to podle mě bylo jakoby ve finále v pohodě, ale úplně jsem si říkal, že to bude průser, protože Já jsem si řekl to sám. ty jsi tam vlastně byl se mnou, ty jsi Jo. viděl ty co Já to jsem za nejdřív jako viděl tu M3, že jako poletí ještě na tu boudu, jako no. Jo? Jak se to tam jako nakopilo, ty vole. No jako lejtali docela drně, no. Solidní Jako- autokar. Kámo, jako já jsem ty dny jako neunes, že jsem jako musel je tam rozkopávat, abych to jako No, vrátil na protože to místo. bylo hlavně jinak cený tou vodou, že jo? No, takže jo. No, To ale to hlavně bylo- jako to bylo třeba fakt 30, 35 No čísel. bylo, no. Já jsem to jako viděl už jenom jediný- jako z dálky, já jsem fakt viděl, že prostě jako těch 15 No. čísel má utopený ty kola. A Jako. jako jediný štěstí bylo, že vlastně on, jakoby vlastně Michal zaletěl kolama, vlastně ty pro ty, co tam nebyly, tak vlastně Michel tam přijel a jezdil vlastně potom i M3 Touringem, kterým zaletěl prostě do trávy vlastně vlastně po té rovince, co je po té vracečce hnedka. Že přehodil na 4kolku a nějak ho to tam blbě vyneslo. A no, každopádně tam vlastně jsou ty jakoby betonové ostrůvky s kropením a on vlastně to trefil naštěstí přímo mezi ty ostrůvky, takže jakoby za prvý netrefil ty ostrůvky, že by je zničil a za druhý si nezničil tu auto klupičku. plus to ideálně, jakože ono možná v té rychlosti by ho to třeba fakt jako koplo na bok. Jako já jsem to viděl, jako já už jsem to viděl, že to půjde, ale naštěstí jak to bylo jako měkký, ale To je jako hustý, jo. zahrozil se to jako zlé, no. No, tak jako kdyby tam šel ty vole první náš track, kdyby tam šel přes boudu ty vole, Ty vole. to by bylo... Solidní promo. To jo, no. Takový ty Balkán, ty vole. Trošku, no. No, tak tady to. A potom vlastně, kvůli čemu jsem měl potom trochu na hovno náladu, bylo, že tam vlastně přišel správce a vlastně zrovna Michal jezdil v Evíčku a jezdil právě celkem jako dost. Plus tam jezdil vlastně s tou druhou 46 na ten bodykit a právě dělal to jako fakt bordel. Už vlastně bylo podle mě okolo nějakých ty 6. hodiny, takže už jako bylo takový to podvečer, takový to ticho. A ty dělal to fakt jako raketu bordel. A do toho přestala stříkat voda, že už to vypadalo, že jsme vyčerpali vodu. Takže mi právě i říkal, že pokud jakoby to začne schnout, tak prostě musíme přestat jezdit, že prostě to ježdění domluví na mokru, jestli jsme vyčerpali vodu, tak prostě bohužel se s tím nic dělat nedá. Ale naštěstí dvě věci byly jako šťastný, že asi pro Michala má trochu slabost, to tak vypadá, protože říkal, že prostě Michal musí přestat jezdit, jsem říkal OK, Michal o tom věděl, bylo to prostě domluvené, že to vyzkouší a prostě přestane jezdit. Nebylo to domluvené, že bude jezdit celou dobu, takže vlastně jsem to šel Michalovi říct. A v tu chvíli on tam vlastně i přišel ze Sosnoví a říkal mu, že prostě pokud to teda nebude točit tak moc, že to bude točit tam do 6 000 otáček, ne do 10, tak může jezdit, protože... Takže Michal zkusil jedno kolečko na 6 000, přes zase za ním, on řekl, takhle to je OK, takhle ty tady nechám jezdit. A druhá věc byla, že se vlastně potom stalo, že vlastně jim automatický přepínání mezi nádržema nefungovalo, takže když to přepnul na ruční, tak vlastně začala se cákat voda. Tady jsem si celkem oddech, protože jakoby řešit prostě, nevím, že 3/4 hodiny, půl hodiny jako do konce přestane týct voda. To bylo deal možná. To, no. Takže no, bylo to takový ty vole, jakože, tak jsem si říkal úplně ty vole, že to je takový jako
takovýho stresu tam bylo, prostě úplně jsem řešil, jako, že on vypadal fakt celkem na straně chvilkama, tak jsem si úplně říkal, ty vole, že nevím, jako jestli to je OK, není. Do toho právě jsme si právě volali na vysílačku, že zrovna teďka to prostě teda budeme pouštět míň, že přesně schne to, tak ať prostě tam nejezdí jakoby 8 aut za sebou. Jo, to byl ten důvod, proč si pouštěl jakoby jo. 4-5 aut jenom a to se já jsem vůbec Proto jsme si právě řekli do vysílačky, že právě teďka tam řešíme, já jsem to s ním řešil přímo po té rovince, která byla nejvíc suchá. Takže když to tam potom každý posílal, tak vlastně to začalo fakt dělat už jako bordel, nebo ne bordel, ale jakoby dostávalo se to už Tak někam, je to že to bylo znát, slyšet, no, je to prostě tak. znát. Tak za Michalem to hořelo už, jo. No, tak prostě když Já jsem tam taky nechal gumy. když hoříš Pravou jako, stranu. no, to je přesně ta pravá strana podle mě, no. Takže jako když hoříš prostě Tam byly- tisíc tam- koní, tak to, no. Tam hlavně ty podle mě nejsi schopnej ulejt tu vlastně jak máš vracák Tu rovinku. a rovinku, no. tak pravou stranu té rovinky, ta ne, protože ta ta je byla- klopená ta jako byla suchá, zpátky. ta byla suchá, jakoby hele, Ale já jsem to tam, mě to Ten- tam ten met- vycházelo celá pravá strana, že jsem vlastně jel jakoby na sucho. ten metr vlastně od trávy do toho tak je suchý. No. A ten zbytek trati je dobrý. A jako většina lidí to tam buď srovná, nebo udělají přehoz, že vlastně to je to třeba na chvilku hodí do toho suchýho a hnedka je to jako vrátí zpátky, protože se tam jako seknou. Ale třeba svobík nebo vlastně lidi, co mají koně, tak to v pohodě projede, protože jako To s projedeš. takovýhlema autama, jako když máš prostě za první turbo a prostě já nevím 300 plus koní, tak jako jedno, že prostě na tom mokru trochu přidáš, ono tě sklouzne po tom suchu. Ale co třeba to je hustý, že to jsem si říkal, že vlastně pár lidí tam i jakoby nastřelilo už třeba vůbec jakoby vlastně od tebe, takže to rozhulákali a nastřelili už jakoby takovej jako Ze jakoby suchýho nástřel hnedka na mokré. No, což třeba udělal jednou svobík, no. ale kámo nechápu, co má za gumy, on má fakt nějaký vole hradecký gumy, že na mokru pískají, na suchu jsou tichý, No. vole, ale prostě bylo to úplně tichý a neudělal to jediný zvuk. Ty gumy už byly káo, když se vyjíždělo z Hradce, takže... Ale ty že jsem už si úplně říkal, opět jsem si říkal, jak to nastřel, říkám si, ty vole, to bude randa, a opět. A jsem No. říkal, ty vole, what the fuck. Takže to bylo Možná jako to hustý. bych chtěl natáhnout blíž k tomu startu. No. No my jsme to právě potom trochu No, dělali spolu. Jenže ty se pak jako, když to bude blíž, tak ty třeba už jako nezrychlíš pak. No, jako... Ty si tě No. začne hrabat jako dřív, takže Já nevím, si jako myslím, že- ten nástřel si myslím, že bych asi jako nechal možná. To Vinku bylo- bych dotáhnul. No. Tam jediný co, že jako, občas, jako když právě potom tam jezdilo víc lidí a trošku se už někdo rozjížděl z větší dálky, měl větší rychlost, tak samozřejmě už tam potom taháš za rukáv, aby se dostal třeba trochu víc na vnitřek. Jako pro ty, co chtějí jezdit a vlak, dotáhnout tak ty je lidi. lepší, když se to kropený až ty zatáčce. No, to určitě. Protože jim to vlastně, ty to rozhodíš a už si to jako zpomalíš a ty máš Jo, ještě tu možnost na jo, tom ho suchu ho dotáhnout. dojet a už ho přemýšlet, jakoby, jestli ho nalepíš víc nebo ne. No a to je právě super, jak je to široký, že tam máš spousta místa pro Jo, jezdit je běžně tam víc, vnitřek. je tam víc jako možností. No. Ale právě i Sosnová mi vlastně říkali potom, nebo jakoby toto, že vlastně plánují udělat ještě další kropení, který by bylo právě na konec toho vracáku, což znamená tu rovinku. Což jako úplně neřeší problém s té rovinky a mohl bys to trochu víc stáhat. A pro mě Ale třeba... podle mě jako prostě, kdyby se to jako víc vyjezdilo, nebo prostě nevím, jak si stejně si na těch kolech prostě tu vodu jako roztaháš nataháš. to, tak to je Já- vidět i v Hradci. Já že jediný, jo. co mám trochu strach je, takže vlastně teďka jsme tam byli konec března. Co to bude Bylo dělat v krásný létě? Počasí, Jo, ale no, v létě to bude když průser, bude no. asfalt jako rozžavený, No, bude teplej, hele, tak- já si myslím, že tohle by zase vyřešilo to, že pouštět ty auta možná víc za sebou. Já vím, že jako Aby se prostě to to ne to, roztahalo. aby to prostě se víc roztahávalo a víc se to Začátek rozježďovalo. Furt je problém ten, že nemají to vychytaný s vodou, jako ta Sosnová to nemá vůbec dobře podchycený, co se týče zásoby vody, jako v Hradci nám to jede furt nepřetržitě, tam Ale- to je ale- vymyšlený a suprové. on jak to přepl, tak naštěstí to potom vyšlo, že si říkal, No, že ty 3 no. hodiny by měly být jako OK. OK, no, ale ale, tam ani stejně... nejsou ty vlastně ostřiky, aby to samo se naklápělo. Ne, tam na je zač- prostě jenom proud vody, ne? Ne, Na Na začátku začátku prostě- je, a v té první zatáčce je, ale jinak ne. A oni mají ještě vlastně vejtřasku s přední hrazdou, A to mám poprvé na takže začátku. tím pádem, pokud v létě začne být problém s tím, že to bude vysychat, což to vysychat prostě bude, tak bude muset se projíždět tou vejtřinou. To No. bude, no. No to já se právě s tím chci domluvit, že No. by se to vlastně třeba každou hodinu projelo, protože tak. takhle se nám to projelo na začátku, bylo to super, právě že to člověk nemusí řešit to No. roztahání tolik, ale právě se s nimi na to chci jako domluvit. No. To bude 100% nutný. No. Jediný co, tak vlastně v té Sosnově je celkem náročný to, že vlastně já jsem měl ovladač a oni mají nějaký čerpadlo a tím, že taky mají omezený počet vody, No. tak já vlastně musím přepínat jako jednotlivou zatáčku po sobě, že nemůžu kropit všechno najednou. Jasný, Takže já jsem pořád čuměl, pořád jsem mačkal, že to bylo suchý, Fakt, jo, to přidával mě- Jo, jsem. jo. Proto to jakoby tak někde cákalo, někde ne. No. A podle toho, jak zrovna jsem jako koukal, že to je, tak jsem to přepínal. No. Hm? Takže ve finále za ty 3 hodiny, já jsem tam pořád mačkal, že to mají na 2 ovladače, tak to bylo celkem
celkem crazy. Jo, tak No, chce jako tam víc lidí, no. ovladač, no, No, podle mě prostě. to nakonec bylo dobrý, ale, Jo, to- ale tím, že jsme šli do trošku, jakoby, že jsme vůbec netušili, nebo já prostě co nás čeká. To určitě, no. A fakt jako ve finále právě v té polovině jsem byl takový přešlej z toho, že jsem si říkal, že vlastně tam vůbec nejezdím, ty vole, stálo to x hodin příprav, spoustu peněz a vlastně ještě jsem byl takový, že si říkám, ty vole, tak nevyhodí nás, vole, vadím to, nevadím to, všechno jako bylo domluven, na druhou stranu potom tam přesně jezdil někdo s pročkovým autem prostě, takže ty vole, to je trošku jako ty vole shady, i když jako jim jsem to samozřejmě říkal jsem, že přijede jedno auto, když by to byl průser, nebude jezdit, víš co, počítáme s tím. Další věc prostě jako ještě na příště, řekl bych těm lidem, jako že to není drift škola, ale že to je fakt jako ježdění. Protože jako, Jako na jednu stranu jo, ale na druhou stranu tady ten březen, tak vlastně jsem psal, že to je v pohodě i pro lidi, jako co chtějí sami. Mhm. Protože jsem, jo tak no, tak to protože jo, jsem no. ale- vlastně za prvý vůbec si nebyl jistý, jak se to zaplní, za druhý jsem ani vůbec nevěděl, jak to bude probíhat. Samozřejmě čím víc tam jako je lidí, co jezdí, tím je to jako lepší. Za prvý, já se na to mnohem líp koukat, odsejpá to a ty lidi jako si zažijou něco, co se jinde jako jezdit nedá, víš co. Že když chceš jezdit sám, tak prostě můžeš jet do Hradce na jako kropený trénink a jako je to v pohodě, víš co, prostě dáš si rozestup před drahýma autama, nebo se svezeš ve dvou, ale jako v 10 lidech tam prostě nepojedeš, víš co, prostě. Ale musím říct, že teda byl jsem překvapený ze 3 aut, že jsou tady jako, Jako milé docela nebo nemilé? koukatelný. Hmm. Jako No. milé? Hmm. 30 česky 3. To bude kluci i jedna vlastně z dnešních věcí, máme tady, myslím, že 4 lidi přihlášení už na Matsury Mhm. a vy jste se nominovali do role porodců. Takže... Já jsem nominoval sebe a jeho. Jo, jo, Ty se k tomu neměl, takže a jsem... nominoval sebe a jeho. Abyste mě Jo, vyškrtli. my to vyberem. No a každopádně tam mám pro vás bude jedno překvápko. Budete překvapen. Na jedno auto se na vás těším. Co je, Kašpar už poslal přihlášku. Dneska jsem to. To bude sranda. Hotovo. Takže, no, takže tak. No a právě takže se těším, že to je vlastně jediná akce, kde jsme si řekli, že budeme vybírat auta, nebo já jsem tak řekl, protože vlastně je to prostě první rok. Takže jsem si říkal, jako, že rovnou do toho nastoupit, takže prostě, víš co, jako, musíme prostě to někam jít posouvat. Že jako kdybychom rovnou vybírali na všechny akce, tak to by bylo prostě nereálně a skončili bychom podle mě dřív, než začneme. No. Já jsem pozval Polsko a myslím si, že ještě spolu jsme schopní dotáhnout někoho z Polska, takže Zip Squad určitě přijede. Myslím si, že bude na co koukat. Jako Určitě. už teďka těch pár, co tam je, to bude fajn. Jo, takže jo, se těším. určitě. Taky mám ještě, nepozval jsem je ještě, ale mám v plánu taky ještě jako napsat pár lidem do Polska. Jako já, když takhle přeskočím na to Matsury, tak já jsem si vlastně dal takovej trošičku deadline, že vlastně tam bych chtěl už dotáhnout 13. Mhm. Ale jako už nějakým, jako... Teď je to asi 15 minut zpátky, co jsi řekl, že to No. nestíháš letos. No jakože nestíhám to, abych jako jezdil místo kompakta jako shotsu a všechny akce Jo, tak- Jo. ale jakoby tam na to kropení bych jako ji chtěl už připravit tak, jak má být. A prostě svít se tam, ty. Já Tak ne. maximálně dostaneš ban od nás, no. No ale právě to, to bych právě dostal na kompakta, takže proto potřebuji postavit 13, víš co? To je pravda, no. Takže Ne, tam jako, jestli se nám to povede to Matsuri udělat i spojený třeba se stencovejma autama, že tam bude pro lokály, pro stencový auta srazík a jelikož to bude pátek, sobota, i s tím nočním ježděním, i s tím, že se tam bude spát, grillovat, tak to konečně bude dobrý dobrý, kemp, jo. jako fakt Právě. super, Já si jako, taky myslím, no. hrozně se na to těším. Myslím si, že ty stencový to tam dostaneme. no, Určitě. mně se vždycky tady na těch akcích líbí, že prostě ono to vždycky nějak jako samo dopadne. Jo, Víš, jo. jako že tam, Když jsou v pohodě lidi. tam no jasně. Jde o tu že- komunitu. Zas přesně. to bude jenom komunitní sraz, samozřejmě, že přijdou lidi zvenčí, ale furt to budou lidi, kteří budou z komunity a kteří o tom něco vědějí a jdou vlastně za tím, jaký ten event bude. A to dělá celek. Vždycky to je o lidech, samozřejmě i o tom, co tam bude jezdit za auta, o to se postaráme. Ale A právě mi přijde, že u nás nic takového, jako Není, no. kam jako já bych se těšil, proto i třeba to Rebel se těším na Rebel Ride, protože prostě vím, že tam je takhle prostě fajn parta, víš jo, co? tak to zase jsme jenom jako v úvozovkách my, pak Jo. přijedou Němci, Poláci a je to furt jenom ale o je nás. to mega No, dobrý, víš no co? jasně, no. A že no, takže tak. Ale vrátíme se ještě k té Sosnový. No já tady mám pár věcí a to úplně nevím, jestli tady všechno říkat, i když asi jo, ale ať prostě lidi vidí, jak to vůbec, jak to tady dáváme dohromady. No, že jsem, přišel jsem pár věcí, co mě tam právě vadilo, a to bylo, že vlastně můžou jezdit vlastně jen lidi, co mají zaplacené registrace, a.k.a. náramek na ruku. Že jsem si právě říkal, že už tam potom občas projel i někdo,
kdo prostě tam vlastně vůbec jako neměl být na trati. A nějak tak jsem to jakoby ještě bral, protože prostě první akce, ale říkal jsem si, že do příštího bych to nechtěl. Takže to byla vlastně jedna z těch věcí, což třeba u těch hráčů bude trochu složitější, ale tím, že ty akce budou jakoby vždycky buď celodenní nebo ta 3hodinovka, tak prostě jakoby těch lidí tam nebude tolik. 20 lidí, prostě si člověk zapamatuje 20 aut a když prostě tam někoho uvidíme, tak prostě pořídíme ty paintballky, když tak. Je to tak. No, tak to je jedna z věcí. Jen jedno auto na registraci, to jsem si taky říkal, že vlastně už asi to budeme dodržovat takhle, protože potom už to byl trošku zmatek. Nebyl to vlastně trošku zmatek, ale no prostě potom Michal tam jezdil 2 autama najednou, i když jsem mu řekl, že ne, a potom to byla jedna z věcí, co jsem byl taky nasranej. Pak třetím. Že jsem mu právě říkal, jako, že v pohodě, ať si ty auta vyzkouší, to jsme domluven, ale ať je vždycky na trati jenom jedno auto. A právě třeba já mám jakoby i otázky vlastně od lidí, co jsem psal, co mě zajímalo, jako na Instagram. Proč se fotilo jenom moje auto? To tam byla jedna z věcí taky, ale taky tam bylo právě, že trochu jim právě vadilo vlastně, že tam potom Michal měl těch aut jako víc a vlastně ptali se mě vůbec, jako, jestli to jako na všech akcích nebo jak to jakoby hodnotíme a tak no. A že to my jsme se právě spolu, že tady to musíme nějak vyřešit, aby to prostě bylo jakoby stejný, že prostě když tam někdo přijede 2 autama, tak se bude muset domluvit fakt dopředu a vždycky bude prostě na trati jenom jedno auto. Decid přesto nejde vlá. Přesně tak. Protože je to jako potom fakt nespravedlivý, když tam prostě někdo zabírá jako místo někomu jinému, kdo ještě třeba jezdí sám, takže prostě čeká v té frontě, není to úplně fér. Tak se okroužkou řidiči a volepěj se A auta. volepěj se auta. Tak. To je další věc, technická přijímka. Budu už dělat nálepky na autě, dáme asi na červený sklo, aby to právě bylo vidět vepředu. Yes. Takže No na autě, akorát teda před tím vlakem, tak akorát řidič musí vytáhnout ruku, že má jako náramek, buď třeba vole asi jo, oranžový, nebo jsem právě spolujezdec zelený. nebo jsem právě říkal, jako víš co, jednou tam projede někdo, kdo to prostě neudělá a přesně už dostane paintballku a prostě příště už nejede, víš co. Nebo na startu ještě jednoho, no, který ten vlak prostě projde vždycky, že? Jak je to na křivý? Jo, Kde vlastně vepředu hned výjezd mezi depem a už tratí, to tě kontroluje. tak tě kontrolujou, kdo je řidič, kdo je spolujezdec. Jako spolujezdec nemáš nic, tak tě otočí, abych si to zaplatit. Okay. A pak tě pouští, pak už jsi vlastně na Takhle, že trati. bychom to udělali až úplně na začátku. Úplně jako jak je hudba. brána od depa. Tak tam ještě jednoho člověka a ten koukne jenom na barvu náramku. Jo, no, Jo, super to by nápad. šlo, no. Tam jediný se dostáváme k tady tomu, asi možná vezmu potom i nějakou propisku, protože ještě pár věcí bych si klidně zapsal. Mám to tam jako jednu z věcí, co se mi líbila. Kdybychom byli live, můžou nám to říct v komentářích. Když jsme byli live, tak se tady bude ten obraz dělat takhle. Budem live zítra v 8. A zvuky budou.